Dobrý den, dnes tu máme tuhle praktickou věc, kterou je pouzdro na hrazdy a vidličky NGT Bus Barbek, konkrétně model 2015. Jak vidíte, ze přední strany jsou dvě vnější kapsy, které jsou dokonale polstrované a obě s dvojitým zipem. Jak je u zavazadel NGT zvykem, vše je velmi dobře sešito, švy jsou robustní, zipy jsou velmi kvalitní, použitý materiál jistě vydrží dlouho. Po otevření hlavní kapsy uvidíme hlavní prostor. Zde se nachází vidličky a hrazdy. Jak vidíte, hrazdy se do obalu vejdou i s hlásiči a řetiskovými swingery. Vidličky jsou každá zvlášť precizně upevněny k obalu. Děkuji vám za pozornost a jako vždy vše naleznete na webu www.ngtfish.cz. Naschledanou a Petrův zdar.